A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Prázdniny papouška Polly. Dědeček a babička jedou na dovolenou. A proto vzali sebou k Pepě i papouška Polly, aby se oni spolu s Tomem mohli postarat. Nazdárek všichni. Ahoj, babičko. Vítej, dědečku. Polly se už moc těší na prázdniny s Pepou a Tomem. Ahoj, Polly. Ahoj, Polly. Papoušek Polly opakuje všechno, co se řekne. Co pak je v tom Pollyně kufříku? To je její krmení. Tome, uhádneš, co Polly zobe nejraději? Cukrový! Ne, žádné cukroví. Polly má ráda ptačí zob. Ptačí zob? Můžu ji nakrmit, babičko? Tak můžu? Ano. Je ale velice důležité Polly příliš nepřekrmovat. Ano, dědečku. Dědo, a může Polly ven z klece? Ano, ale musíš zavřít všechna okna a všechny dveře, aby ti Polly neuletěla. Ano, dědečku. Měj se, Pepi. Ahoj, Tomíku. Ahoj, babičko. Měj se hezky, dědečku. Ahoj, babičko. Měj se, dědečko. Nedala by si šálek čaje? Nedala by si šálek čaje? Tom popadl Pollyino krmení. Tome, toho zobání je trochu moc. Polly moc vyroste a potom praskne jako balón. Prask! Praskne jako balón, prask! Co je to za zvuk? Zmrzlina! Zmrzlina, hurá! Jejda, Tom zapomněl zavřít dveře. Zmrzlina, zmrzlina. Tohle je slečna Zaječice, zmrzlinářka. Paní Pašíková. Dobrý den přeji. 4krát zmrzlinu, prosím. Děkuji moc krát. Tome, ty jsi zapomněl zavřít dveře. Polly by mohla ulítnout. Neboj se, Pepo. Polly je určitě pořád doma. Polly tady není. Tak jsme o ní přišli. Dědeček s babičkou teď budou velmi smutní. Možná bychom se mohli podívat do zahrady. Koukněte, co to je? Co pak to maminka vidí v zahradě? To je Polly! Hurá! Ale tati, jak teď dostaneme Polly z toho stromu dolů? Neboj se, Pepo, já ji zachráním. Tak pojď, Polly. Nedal by si šálek čaje? Ach ne, Polly vylétla ještě výše do koruny. No, nazdar. Dej pozor, tati! Ne, aby si zase z toho stromu spadl jako vždycky. Neboj se, Pepo, dám si na to pozor. Tak pojď, Polly. Ptačí zob? Kam pak se to Tom rozběhl? Tom nese Polly její ptačí zob. Polly ho má moc ráda. Tomík dostal Polly z toho stromu. Hurá! Co je to za zvuk? To zvoní tatínkův mobil. Cože? Haló? Babičko. Ahoj, tatínku. Mohla bych mluvit s Polly? Ano, jistě. Ahoj, Polly. Užíváš si prázdniny? Ahoj, Polly. Užíváš si prázdniny? Prásátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prásátko. Já jsem
dědeček Tom a moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Větrný podzimní den. Dnes chce jít Pepa do parku. To je ale zima. Ano, je zima. Brr. Oblečeme si něco teplejšího. Když je zima, Pepa s rodinou si obléknou čepice, šály a kabáty. A zvednu střechu. A taky trochu přitopíme. Je vám všem hezky teplo? Ano, tatínku. Tak jedeme. Tohle je park. Jsme tady. Mami, proč pak jsou ty listy červené a žluté? Protože už je podzim. Na podzim se ochladí a listy začínají měnit barvu. Je opravdu větrno. Zahrajeme si, abychom se zahřáli. Teď já. Nechci, aby se míčku tálel támhle. Vítr míčku tálí pořád dál. Míč nám spadl do jezírka. Vezmu si klacík a přitáhnu ho. Musíš ještě kousek dál, tati. Dávej pozor, tatínku. Jen se neboj, už ho skoro mám. Tati, je ta voda studená? Tak trošičku. Vítr míč vyfouknul z jezírka zase ven. To je prima. Ano, to je náhodička. Začíná to pěkně fičet. Držte si čepice. Ach ne, vítr Tomovi strhnul čepičku z hlavy. To nic, Tomíku, tatínek ti čepici chytí. Rychle, tati. Hele, je tamhle na tom stromě. Tak tam vyšplhám a podám ji. Ten strom je moc tenký, aby unesl tvoji váhu, tatínku. Aha, jak se k té čepici dostaneme? Jednoduše, trochu s tím stromem zatřesu. Budu s ním muset zatřást pořádně. A já myslel, že takové věci se stávají jenom mně. To není k smíchu. Je to trošičku směšné, mami. Ano, je to legrační. Kde je Tomova čepice? Máš ji na hlavě. Tak, tady ji máš, Tome. A pořádně se ji drž. Vítr sfouknul všechny listy se stromů. Koukni na mě. Můžu se položit na vítr. Vítr je dost silný na to, aby Pepu udržel. A vítr je dost silný na to, aby udržel i Toma. Tati, zkus to taky. Já jsem moc těžký. No tak tati, je to zábavné. Tak dobře. Vítr je dokonce tak silný, že udrží i tatínka. Jak říkám, je to zábavné. Pojď taky, maminko, přidej se k nám. Ale když to přestane foukat, tak rovnou spadnu. Ten vítr foukat nepřestane. A vítr přestal foukat. To není k smíchu. Je to tak trochu legrační. Teď, když vítr nefouká, co budeme dělat? Jaká je tvá nejmilejší hra? Přece poskakování v blátivých kalužích. Ale tady žádné nejsou. Je tu jen nudné suché listí. A co se dá dělat se suchým listím? To tedy nevím. No přece v něm poskakovat. Tatínek miluje poskakování v listí. Pepa miluje poskakování v listí. Všichni milují poskakování v listí. Tohle je nejlepší podzimní den ze všech. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko.
můj bratříček Tom a moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Záhady. Pepa s rodinou se dívají na jejich oblíbený televizní program Detektiv Brambora. Já jsem detektiv Brambora. Jsem světoznámý detektiv. Pomozte mi, pane detektive. Nikde nemůžu najít svoji květinku. Vaše květinka je přímo na vaší hlavě. Děkuji, pane detektive. To bylo snadné, to bych dokázala. Jsem si jistý, že ano, Pepo. Tati, až vyrostu, chtěla bych být také slavným detektivem. Tom by také chtěl být detektivem. Jestli chcete být detektivy, tak oba potřebujete klobouky. Detektivové nosí klobouky. Vypadáte jako opravdoví detektivové. A pak ještě potřebujeme tu zvláštní věc, která všechno tak zvětšuje. Tak to je lupa. Jednu máme v kuchyni v šuplíku. Abrakadabra. A tady máme jednu lupu, děti. Je. A jak to funguje? Přidržíte ji před věcí a pak jsou věci větší. Lupa udělá z malé rybičky velkou. Můžu si to zkusit? Jú. Ta lupa dělá z Tomových očí opravdu velikánské. A teď už jen potřebujete nějakou záhadu, kterou vyřešíte. Tati, co je to za hada? Záhada je něco, co detektivové dokážou vyřešit. Jako třeba najít věci, které se ztratily. No jasně, můžeme třeba najít Tomova dinosaura. Ten se pořád někde ztrácí. Dinosaurus! Pan dinosaurus se nestratil. A co tvoje brýle, tati? Ty se taky pořád ztrácejí. Ale dneska ne. Mám své brýle na očích. To není fér. Není tu žádná záhada. Nechceš, abych ti nějakou záhadu vymyslel? Ano, prosím. A tatínek vymyslí záhadu. Tak, co je na stole? Malinká rybička, Méďa, kašpárek v krabičce a pan dinosaurus. Přesně tak. Teď se podívejte velmi pozorně a zkuste si to zapamatovat. Rybička, Méďa, kašpárek v krabičce a pan dinosaurus. Zapamatovali jste si to? Ano. Dobrá. A teď běžte na malou chvilku ven. Zavolám, až budu hotov. Zní to, jako by tatínek běžel nahoru. A teď zase běží dolů. Tak jo, už můžete zase dovnitř. Jedna věc ze stolu zmizela. Víte, která? Pan dinosaurus je tady. Rybička, kašpárek. Tak, co tedy chybí? Méďa. Výborně. Méďa je pryč. Velmi dobře, děti moje. To bylo pro nás moc snadné, jsme slavní detektivové. Aha, ale to je jen půlka záhady. Víte, kam Méďa zmizel? To tedy nevím. Co pak je to za drobečky na té zemi? Drobečky z koláče. Díky zvětšovacímu sklu jsou drobečky dobře vidět. Zajímalo by mě, jestli Méďa ten koláč jedl. A drobečky vedou právě tudy. Méďa baštil spoustu koláčků. Drobečky vedou do ložnice Pepy a Tomíka. Tady drobečky končí. Tak jak najdeme Méďu? Polož mi pár otázek a já budu odpovídat jen ano nebo ne. Dobře. Je Méďa v pokoji? Ano. Je Méďa v Tomově posteli? Ne. Je Méďa někde nahoře? Ano. Méďa je v mé postýlce! Hurá! Záhada je vyřešena. Pořád chceš být detektivem, až vyrosteš, Pepo? Být detektivem je docela těžké. Příště chci být spíš tím, kdo vyrábí ty záhady. Přesně jako ty, tati. Prásátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.
dědeček Tom a moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Bubliny. Pepa s Tomíkem pijí limonádu. Vy jste ale hlučná prasátka. Tome, koukni na ty prťavé bublinky. Teď ti udělám ještě větší. Pepa fouká do limonády bubliny. Bubliny. Tom chce taky foukat bublinky. Pepo, Tome, vážně byste si neměli s pitím hrát. Promiň, tati. Pepo, jestli si chceš hrát s bublinkami, tak si vezmi bublifuk. Jasně, to je můj bublifuk. Tomíku, jdeme si s bublinkami hrát na zahradu. Já. Pepa ukazuje, jak se bubliny vyfukují. Napřed. Musíš tyčku namočit do bublifuku. Pak se pořádně nadechneš a foukneš. Bublina. Tomíku, a teď to zkus zas ty. Namoč tyčinku do lahvičky, zvedni ji, hezky se nadechni a foukni. Tom se opravdu snaží, ale už mu dochází dech. Tome, pořádně ses nenadechnul. Já vím, jak Tom vyfoukne bublinu. Namoč tyčinku do lahvičky, zvedni ji a zamávej s ní. Bubliny. Je to ještě lepší, když se rozběhneš. Počkej na mě. Tom si užívá vyfukování bublin a Pepa je zase praská. Miluju bubliny. A bublifuk najednou došel. Tati, mami, bublifuk už nám došel. Jen se neboj, Pepo, já mám nápad. Maminko, přines mi kyblík, prosím. Ano, tatínku. Pepo, přines mi mýdlo. Ano, tatínku. Tomíku, ty mi přines tenisovou raketu. Kyblík, trochu mýdla, tenisová raketa. Co to ten tatínek zamýšlí? Napřed potřebuji trochu vody. Potom mýdlo. A teď tu raketu, prosím. Děkuji. A teď se dívejte. Tatínek si udělal svůj vlastní bublifuk. Tak poběžte. Dávej pozor, tatínku, ať neuklouzneš. Jsem v pohodě. Nestalo se ti nic, tatínku? Ne, jsem v pohodě. Pšik. Tatínek vyfoukl tu největší bublinu. Jej, dadánku, celý ten bublifuk jsem si vylil. Teď už nemůžeme dělat žádné bubliny. To je pravda, ale můžeme si zahopsat v té kaluži, hele. Tatínkův vyrobený bublifuk udělal velkou blátivou louži. Pepa miluje poskakování v blátivých kalužích. Koukněte, ten vylitý bublifuk udělal bublinovou louži. Pepa miluje poskakování v bublinových kalužích. Všichni milují poskakování v bublinových kalužích. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko. Já
bratříček Tom a moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Čas jít spát. Už je skoro čas jít spát. Pepa s Tomem dojídají svoji večeři. Tatínku. Omlouvám se, jsem unavený. Byl to dlouhý den. Tomík a já vůbec nejsme ospalí. Můžeme jít na zahradu. Už je čas jít do postýlek. Já vím, ale můžeme si jít ještě chvilku hrát ven. Prosím, mami, prosím, tati. Haha, tak jo. Ale musíte se vrátit, až vás zavoláme. Tak nevím, kde pořád tu energii berou. Pepa a Tom si šli ještě chvíli hrát ven, než zalezou do pelíšku. Hele, Tomíku, to jsou malinké kaluže. Pepa s Tomem mají svoje gumáčky a tak se pustí do hopsání v loužích. Pepa miluje poskakování v kalužích. I Tom miluje poskakování v kalužích. Hele, to je ta největší louže na světě. To je ale obrovská louže. Pepo, Tome, do koupelny. Tati, mami, představ si, našli jsme tu největší louži na světě. Tak to tedy vidím. Rychle do koupelny. Můžeme si ještě chvíli hrát, mami. Ne, šup do koupelny. Nejste s Tomem ani trochu ospalí? Ne, tati, nejsme ani trošičku ospalí. Pepa s Tomem možná ospalí nejsou, ale já ano. Já také. Než půjdou Pepa a Tom do postýlek, musí se vykoupat. Pepa ráda cáká. Tom taky rád cáká. Pepa i Tomí rádi cákají. Tak už dost s tím cákáním. Pěkně usušit a šup do pyžámek. Mohli bychom ve vaně zůstat ještě chvíli, mami. Koupání už skončilo. Teď si vyčistíte zoubky. Než jdou do postýlek, Pepa a Tom si vyčistí zuby. Tak dobře, konec čištění. A do postýlek. Ale zoubky potřebují ještě chvíli čistit. Až budete v postýlkách, tatínek vám přečte pohádku. Pepa a Tom milují pohádky. Když Pepa zaleze do postýlky, přitáhne si pokaždé k sobě Méďu. Když Tomík vleze pod peřinu, vždy si vedle sebe uloží pana dinosaura. Tak co? Teď už jste ospalí? Ne, tati. Ještě je tady spousta a spousta pohádek. Tatínek vám přečte jen jednu pohádku. Ze které knížky? Z Červené opičky, prosím. Tak dobře. Budu vám číst z Červené opičky. Pepa a Tom milují knihu o červené opičce. Byla jednou jedna... Promiň, tatínku. Byla jednou jedna červená opička. A ta se moc ráda koupala. A čistila si zoubky. A pak se schovala pod peřinku a usnula dřív, než byste řekli švec. Dobrou, červená opičko. Pepa a Tom usnuli. Dobrou noc, děti. Krásné sny. Teď, když Pepa s Tomíkem usnuli, tatínek s maminkou se jdou chvíli dívat na televizi. A teď je tu čas pro vynikajícího pana Bramboru. Už jsem se na tenhle program moc těšil. Báječný pan Brambora je vždy připraven do akce. Běhá rychle, skáče vysoko, nikdy nespí. Nastal čas spánku pro Pepu i Toma. A jak to tak vypadá, usnuli i maminka s tatínkem. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko.
Urania uvádí Prasátko Pepa. Dopravní zácpa. Dědeček s babičkou připravují oběd pro celou rodinu. Vykopal jsem ještě nějaké brambory. Ahoj, dědečku. Brambor tu už máme vážně dost. Kde pak? Brambor není nikdy dost, babičko. Dobrá, tak je dej do trouby. Ostatní tu budou coby dub. Oho, máme spoustu času. Je teprve 11 hodin. Pepa s rodinou už jsou na cestě. Měli jsme vyrazit dřív. Určitě přijedeme pozdě. Ničeho se neboj, maminko, máme hromadu času. Vždycky přijedeme pozdě, když jedeme k babičce a dědečkovi. Ho, tentokrát ne. Našel jsem novou cestu, která se vyhne veškeré dopravě. Tak tohle jsem nečekal. Pepa a její rodina zůstali stát v dopravní zácpě. Hele, tamhle je pejsek Dany a jeho dědeček Burác. Pejsek Dany a jeho dědeček Burác také uvízli v zácpě. Ahoj, Pepo! Jedeme právě k dědečkovi a babičce na oběd a přijedeme pozdě. Je 1 hodina. Přijedou pozdě, jako obvykle. Co dělají tvoje brambory? A vidím, že se potřebují ještě chvíli péct. Tady babička Pašíková. Ahoj, babičko. Zůstali jsme v dopravní zácpě. Nevadí. My jsme se také opozdili, dědeček to neodhadnul s přípravou brambor. Zatím pápa, ti drahouškové zůstali v dopravní zácpě. Jak to tak vypadá, mám ještě čas zajet pro další brambory. Dědečku. Posouváme se tak hrozně pomalu. Nikdy k babičce a dědečkovi nedojedeme. Pepa má pravdu. Měli bychom jet jinudy. Ale tady nejsou jiné silnice. Ukážu ti zkratku. Papa, kamarádi, my pojedeme s Kratkou. Ahoj, Pepa. Hodně štěstí! Maminka to bere s Kratkou, aby se dostala mimo zácpu. Zkratka je velmi krkolomná. To je legrace. Jsi si tím jistá? Běž mi. Ahoj, kačenky, my to bereme s Kratkou. Hele, tamhle je zase hlavní. Výborně, maminko. Ale to jsme zase za Danyho odtahovkou. Ahoj. Vítejte zpět! No nazdar. Maminčina zkratka moc dobře nezafungovala. Fajn, oběd je hotov. A nejdůležitější ze všeho je, že ty brambory jsou hotové. Oběd je hotov, ale Pepa s rodinou tady ještě nejsou. Prosím, tady je dědeček Pašík. Už jsme skoro u vás. Ale ta zácpa se pořád pohybuje rychlostí šneka. Opravdu velmi, velmi pomalý šnek. Už jsou skoro tady, ale pořád jsou ještě v té zácpě. Chudínkové. To jídlo jim zatím vystydne. Dostal jsem fajn nápad. Přivezu si sem svoje kolečko. Co to ten dědeček dělá? Babičko, nalož ten oběd do toho kolečka. To je nápad, dědečku. Když nemůžou přijet oni na oběd, tak my musíme přivést oběd za nimi. Hele, tamhle je babička s dědečkem a vezou nám oběd na kolečku. Nazdárek! Podává se oběd. Je toho dost i pro Danyho a jeho dědečka, aby se dali také. Máme tu toho dost pro všechny. Výborný nápad udělat takovou hromadu brambor, dědečku. Haha, brambor není nikdy dost, babičko. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom a
Urania uvádí Prasátko Pepa. Kamenná jezírka. Pepa a Tom jedou s dědou a babičkou na pláž. Pepa a Tom milují pláže. Kam zmizel písek? Na téhle pláži žádný písek není, Pepo. Žádný písek. Ale my jsme chtěli dělat hrady z písku, babi. Pepa a Tom milují stavění hradů z písku. Ale no tak Tome, nebuď smutný. Je tady spousta skvělých věcí, které se dají dělat. Jako třeba co? Když je v moři odliv, nechá za sebou mezi kamínky taková malá jezírka. Říká se jim kamenná jezírka. A v každém kamenném jezírku moře něco zajímavého nechalo. Jú, vidím, že se tam něco bliští. To je mince. Páni. Možná, že to je pirátský poklad, děti. Pojďme si udělat sbírku všech věcí, které najdeme. Ano. A dáme je do Tomova kyblíčku. Jaké překvapení asi čeká v tomhle jezírku? Vypadá to, že tady v tomhle nic není. Vždycky tam něco je, Pepo. Podívej se blíž. Jú, něco tam je. Ano, to je krab. Oh! Krab štípe dědečka do prstu. Au! Zlobivý pan krab. Podívej, Tome. Pan krab chodí bokem. Tom předstírá, že je krab. Pepa chce být taky krab. Koukněte, jsme zlobiví kraby. Štíp, štíp, štíp. Štíp, štíp, štíp. Pomoc! Jsou tady dva zlobiví kraby a snaží se mě štípnout. Štíp, štíp, štíp. Jsme zlobiví kraby. Štíp, štíp, štíp. Už, zlobiví kraby. Jděte zpátky do svých jezírek. Ano. Pojďme se podívat po dalších. Co to vidíte? Mořskou mušli. Slyšíte v ní hukot moře? Jak to myslíš? Když si položíš mušli na ucho, uslyšíš v ní moře. Páni, já slyším hukot moře. Mám ráda mořskou mušličku. Tome, našel jsi taky mušličku? Mušle. Tohle není mušle. Pepa má pravdu, to není mušle. Tom našel fosílii. Co je to fosílie? Fosílie jsou skamenělá zvířátka, která žila v dávných dobách, když tady byli dinosauři. Dinosaurius. S kamennými jezírky je legrace. Ano, nám to tak připadá, ale ne těmhle malým rybičkám. Rybičky? Kde? Je. Chudák rybička, je lapena. Rybička říká, že by chtěla jít zpátky do moře, babi. Možná bys mohla použít svůj kyblíček na její záchranu. Ano. Pepa zachraňuje rybičku ve svém kyblíčku. Nebojte se, paní rybko. Za chvíli budete s kamarády. Naschledanou, paní rybko. Papa. Miluji kamenná jezírka. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom a
moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Méďa na výletě. Pepa a její rodina dnes jedou na výlet. Tatínek udělal oběd. Pepo, Tome, máte zbalené věci? Ano, já si beru Méďu. Dinosaurus! Jestli si berete hračky, musíte si na ně dávat pozor. Ano, mami. Jste připraveni? Ano, tatínku. Můžeme vyrazit. Tom si zapomněl dinosaura. Och, Tome, svého dinosaura si musíš lépe hlídat. Jste si naprosto jisti tím, že jsme nezapomněli ještě něco? Ano, tatínku. Méďa, já zapomněla Méďu. Kde si ho nechala, Pepo? Myslím, že na stole v kuchyni. Pepo, opravdu si musíš Méďu lépe hlídat. Méďa! Tak ještě jednou. Připraveni? Ano, tatínku. Tak jedeme. Tohle je výletní místo. A jsme tady. Jak já tohle místo miluji. Je tu takové ticho a klídek. To je zebra Zoja s tatínkem. Pan Zebra je pošťák. Dobrý den, pane Zebro. Přivezl jste nám naši poštu? Hoho, ne, dneska nic nedoručuju, protože mám volno. My si tady dáme oběd. My taky. No jistě, mohli bychom si udělat velký piknik. Ano. Báječný piknik. Prosím, můžeme s Tomem odejít od stolu a jít si hrát se Zojou? Ano, Pepo. Koukni, mám tu sebou Méďu. A já mám opičku. Dinosaurus. A mám tady stolovací servis. Můžeme si s ním hrát. Jsou tady kachny. To je zvláštní. Vždycky se ukážou, když máme piknik. Tak tady máme jako pomerančový džus. A taky tu máme jako koláč. Tohle je jako koláč. Je moc dobrý. Ale kamarádi, myslíte si, že kachny chtějí jako koláč? No dobrá, to znamená, že zbude víc pro opičku, pana dinosaura a Méďu. Vynikající. Opička říká, že je to nejlepší koláč pod sluncem. Pepo, Tome, je čas jet domů. Tak ahoj, Zojo. Ahoj. Jste všichni připraveni? Ano, tatínku. Už je čas, my taky pojedeme, Zojo. Ano, tatínku. Hrnečky, talířky, opička, Méďa. Ale ne, Méďo, ty tady nemáš být. Pepa zase zapomněla na Méďu. Pepa s rodinou dorazili domů. S řízením to dnes už stačilo. Teď už chci jenom odpočívat. Dát si nohy nahoru a sledovat... Méďu, já zapomněla na Méďu. Och, Pepo, tatínek teď musí jet znovu až na piknikové místo. Ano, přesně tak. To je pan Zebra, pošťák. Myslel jsem, že dnes máte volno, pane Zebro. Taky, že mám volno, ale přijel jsem, protože Zoja má velmi zvláštní balíček pro slečnu Pepu. Tak, prosím, Pepo. Co je to? To je Méďa. Zapomněla si tam Méďu, tak jsme ho přivezli domů. Děkuju ti, Zojo. Méďa měl dnes určitě dost vzrušující den, ale Pepo, opravdu si na něj musíš dávat větší pozor. Ano, mami. Ty jsi moc zlobivý, Méďa. Musíš mi slíbit, že už mi nikdy takhle nezmizíš. Promiň, Pepo. Slibuju. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko. Já jsem prasátko
dědeček Tom a moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Slůně Emily. Pepa a její kamarádi jdou dnes do školky. Každé dítě má svůj věšáček, aby si mohlo pověsit kabátek. Dnes tady máme nového žáčka. Je to slůně Emily. Ahoj, Emily. Ahoj. Emily je trošku stydlivá. Kdo pak ukáže Emily, kam si může pověsit kabátek? Haha, stačí jenom jeden. Pepo, ukaž Emily, kam si pověsit kabátek. Ano, paní Gazelo. Každý máme vlastní věšáček. A tenhle ten je tvůj. Emily si věší kabátek na svůj vlastní věšáček. Tak, Emily, co bys dnes ráda dělala? Kreslení, modelování či stavění kostiček? Já nevím. Možná stavění kostiček. A co vy ostatní? Kreslení, modelování, stavění kostiček? Stavění kostiček. Pro páničky. Stavění kostiček je ale oblíbené. Každý chce sedět vedle slůněte Emily. Emily, koukni se. Položíš jednu kostičku na druhou. Takhle. Je lepší, když je položíš vedle sebe. Ne, spíš takhle, Emily. Takhle je to správně, Emily. Ne, Emily, takhle. Děti, všechny krásně pomáháte, ale Emily, jak ty by si zhrála s kostkama? Nejsem si moc jistá. Snad bych to mohla udělat takhle. Páni! Slůně Emily je ve stavění kostek moc dobrá. Je čas na hraní. Emily, chtěla by si jít hrát ven s ostatními? Ano, prosím. Může někdo ukázat Emily, kde si hrajeme? Ano, paní Gazelo. Když je čas na hraní si venku, utíkají Pepa a její kamarádi do školní zahrady. Takového hluku. Pojďme vyzkoušet, kdo je nejhlasitější. Dobře, já jdu první. To bylo docela hlasité. Teď zebra Zoja. Teď ovečka Zuzka. Teď pejsek Dany. To bylo velmi hlasité. Teď já. A já. Teď já. Pepa je nejhlasitější. Emily, zkus to. Nejsem si moc jistá. Prosím, Emily. Dobře, já to zkusím. No teda, to bylo hlasité. Udělej to znovu. Emily se už nestydí. Emily, chtěla by si zahrát mou oblíbenou hru? Co je tvá oblíbená hra? Skákání v blátivých loužích. To je taky moje oblíbená hra. Pepa miluje poskakování v blátivých loužích. I Emily miluje poskakování v blátivých loužích. To vypadá jako zábava. Jupí! I paní Gazela miluje poskakování v blátivých loužích. Všichni milují skákání nahoru a dolů v blátivých loužích. Emily, užila jsi svůj první den v naší školce? Ano, paní Gazelo. A vidím, že jsi našla spoustu kamarádů. Ano. Emily je moje dobrá kamarádka. Emily je i má kamarádka. A moje. A moje. Emily, kdo se tobě líbí nejvíc? Líbí se mi Zuzka, Dany a Zoja a Rebeka a Péťa a Pepa. Prásátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prásátko.
A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Tomův kamarád. Pepa a její kamarádi jsou na hřišti. Pepa, Zuzka a Dany jsou na kolotoči. Jste připraveni? Ano. Tak jdeme na to. Ho. Tom je ještě moc malý na kolotoč. Hraje si na houpačce. A tady jde Rebeka se svým malým bratrem Ríšou. Ahoj, kamarádi! Ahoj. Můžu jít s vámi na kolotoč? Naskoč si, Rebeko. Rozjíďte to hodně rychle. Ríša by ale také chtěl jít na kolotoč. Jestli s námi pojede Ríša, tak nemůžeme jet moc rychle. Ríša si může jít hrát s Tomem. Ríšo, chceš si hrát s Tomem? Ne. Tom má stejného dinosaura jako ty. Pojď se podívat. Zajíček Ríša je stejně starý jako Tom. Ríša by chtěl vidět Tomova dinosaura. Dinosaurus? Tome, může si Ríša hrát s tvým dinosaurem? Ne. Ríšo, může si Tom hrát s tvým dinosaurem? Ne. Tom a Ríša si nechtějí půjčit dinosaury. Tome, bude to větší legrace, když mu ho půjčíš. To bylo od Toma moc hezké. Dinosaurus. Tomovi se půjčování nelíbí. Ríšo, dej teď dinosaury zase Tomovi. Ríšovi se půjčování taky nelíbí. Proč pak ti kluci tolik pláčou? Tom a Ríša pláčou pokaždé, když si hrají spolu, tati. Jsou prostě malí na to, aby si hráli pořádně. Mohli byste se k ním vy dvě velké holky připojit? Jasně. Můžeme jim pomoct stavět hrady z písku. Výborný nápad. Pojďme na pískoviště. Tom a Ríša milují pískoviště. Tome, Ríšo, dnes spolu budeme stavět hrady z písku. Nejdřív naplníme tyhle kyblíky pískem. Otočíme kyblíky dnem vzhůru a trochu na ně poplácáme. Teď sundáme kyblíky. A je to. Ríša udělal hrad z písku. A je to. I Tom udělal hrad z písku. Vidíte, hrát si spolu je zábava. Ach ne, tahle hra nedopadla moc dobře. Za to může tvůj bratříček, protože zničil Tomíkův hrad z písku. Tvůj bratr zničil hrad mého bratra jako první. Dost. Vy dvě jste měli přece naučit Ríšu a Toma hrát si hezky společně. To je pravda. Jsme velké holky. A Tom a Ríša jsou moc malí, aby si uměli společně hrát. Já mám nápad, děti. Tome, co je tvoje nejoblíbenější věc na celém hřišti? Houpy, houpy. Tom miluje houpačky. Houpy. Je trochu obtížné houpat se sám na houpačce. Ríša se chce také houpat. Houpy, houpy, houpy. Podívej, Tom a Ríša si spolu pěkně hrají. Houpy, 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 houpy. Tom má Ríšu rád. Ríša má rád Toma. Tom a Ríša si spolu hrají rádi. Pro Urania SRO vyrobilo PZ Studio v roce 2011. Já jsem prasátko Pepa.
bratříček Tom a moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Pouštění lodiček. Kachny plavou na jezírku. Jsou tam šťastné. Tady je Pepa, Tom, maminka a tatínek. Ahoj, kachny. Kachny by chtěli chleba. Promiňte, paní Kachno, ale my dnes nemáme ani kousek chleba. Máme něco mnohem zábavnějšího. Pepa si přinesla svoji loďku. I Tom si přinesl svoji loďku. Teď natáhneme tvoji lodičku, Tome. Tomova loďka funguje na klíček. Honem, Tome, dej loďku na jezírko, než se klíček dotočí. Tom miluje svoji loďku na klíček. Mami, můžeš natáhnout i moji loďku? Tvoje loďka nepotřebuje natahovat, Pepo. Loďka Pepy je plachetnice. Za pomoci větru popluje sama. Mně se moje lodička nelíbí, protože nechce plout. To je proto, že dnes nefouká vítr. Možná potřebuje malou pomoc. Nadechnu se, fouknu a tvoje loďka odpluje. Hurá! Ta plula opravdu rychle. Pepa miluje svoji plachetnici. Tady jde její kamarádka ovečka Zuzka. Nazdárek. Ahoj, Zuzko. Pouštíme si tady lodičky. Ne, já jsem přinesla rychločlun. Funguje na klíček? Ne, je totiž na baterky. Zuzčin rychločlun využívá baterky, aby se rozjel. Skvělý rychločlun. Promiňte, paní Kachno. A tady je pejsek Dany s dědečkem Burácem. Ahoj, kamarádi. Ahoj, Dany. Dědeček mi vyrobil tenhle kolesový parník. Páni, to je úžasné. Jak to funguje? Je to poháněné parou. Jenom zmáčknu tuhle páčku. Fantastický kolesový parník. Tady je Rebeka s maminkou. Ahoj, přátelé. Ahoj, Rebeko. Hrajeme si tady s loďkami. Taky bych chtěla mít loďku. Rebeka nemá loďku. Mám nápad, Rebeko. Naštěstí jsem si přinesl noviny. Potřebuju jen jednu stranu. Kterou můžu postrádat? Novinky, sport a móda. Módní stránku ne. Dobře, tak vezmu obchodní stránku. Když jsem byl ještě malé prasátko, překládal jsem ty noviny takhle. Co to tatínek dělá? Abych udělal papírovou lodičku. Tatínek vyrobil papírovou lodičku. Děkuju, pane Pašíku. Tom chce taky papírovou loďku. Haha, myslím, že se obejdu i bez sportovní stránky. Můžu ji taky dostat? Já taky. Haha, samozřejmě. Tatínek vyrábí papírové lodičky pro všechny. Pojďte si dát závod. Výborný nápad, maminko. Můžeme přefouknout papírové loďky na druhou stranu. Všichni se zhluboka nadechněte. Připravit? Pozor, teď! A máme vítěze. Kdo měl sportovní stránku? To je Tomova loďka. Tom je vítěz. Mám ráda loďky, ale ty papírové mám nejradši. Já taky. Je čas jít domů. Všichni se skvěle bavili. Ahoj. Ahoj, kachny. Hezký den. Kachny si loďky užili, ale jsou rádi, že mají jezírko zase sami pro sebe. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko.
Urania uvádí Prasátko Pepa. Pan Strašák. Pepa a Tom si jdou dnes hrát k babičce a dědečkovi. Ahoj, dědečku. Dědečku! Oho, ahoj Pepo, ahoj Tome. Dědečku, co to děláš? Sázím na záhonek kytičky, děti. Z těchto semínek vyrostou krásné kytičky. Podívejte, nasypu semínka na zem a potom je pěkně přikryju zeminou. O, jsou pryč. Semínka zmizela. To je divné. Jsem si jistý, že jsem je sem nasypal. Ano, dědečku, my to viděli. No ale teď tu nejsou. Dobrá, tak je sem budu muset nasypat znovu. Jak jsem říkal, jednoduše nasypu semínka na zem. To malý ptáček zobe dědečkova semínka. Už jedeš od mých semínek? Teď už vím, kam ta semínka zmizela. Zmizela do ptáčkova bříška. A další dva malí ptáčci zobají dědečkova semínka. Hele! Už! Co je to tady za hluk? Babičko, ptáci mi vyzobávají všechna semínka. No tak odeženeme ptáčky pryč. To nemá smysl je odhánět. Zase se sem vrátí. Podívej. Potřebujeme strašáka. A co je to strašák? Strašák je takový slaměný panák, co zastrašuje ptáčky. To je ale výborný nápad, babičko. Já ho udělám. Pojďte se mnou. Pápa, ptáčkové, jdeme pro vás udělat strašáka. Tohle je dědečkova zahradní kůlna. Tady mám spoustu věcí na výrobu strašáka. Nejdříve potřebujeme 2 klacky a nějaký provázek. Našli jsme to. Pepa našla klacky. Tom našel provázek. Výborně. Přivážu klacky k sobě, aby tvořili tělo. Babička našla slámu a starý sáček. Skvělé. Dám tu slámu do sáčku a udělám hlavu. A teď potřebuje strašák něco na sebe. Tady je taška starých věcí. Tom našel šaty. Ale Tome, pan strašák určitě nechce nosit šaty. Pepa našla kabát. Velmi dobře, Pepo. Tom našel klobouk. Velmi dobře, Tome. Pan strašák nemá obličej. To je pravda. Chtěli byste mu s Tomem obličej namalovat? Ano, prosím. Tom maluje oči a nos. Pepa maluje pusu. To je výborné. Pan strašák je připraven. Hurá! Ptáčkové vyzobávají dědečkova semínka. Podívejte, ptáčkové jsou zpět. Jen se neboj, Pepo. Pan strašák je vystraší a odlétnou. Funguje to. Pan strašák zahnal ptáčky pryč. Hurá! Výborně. Tak a teď už ta má semínka nikdo nesní. O, dědečku, ptáčkové vypadají moc smutně. Ano, musí mít hlad. Proto jsem přinesla tohle. Co to je, babičko? Tohle je krmítko. Dědečku, dáš mi nějaká semínka, prosím? Pojďte, ptáčkové, oběd. A teď mají ptáčkové vlastní zobání. Hurá! Ptáčkové už jsou zase šťastní. Pepa je ráda, že dědečkovi semínka nikdo nesní. Ale ještě víc je ráda za to, že ptáčkové nebudou mít hlad. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko. Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom a moje
moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí Prasátko Pepa. Časová schránka. Pepa a její kamarádi jsou ve školce. Děti, dnes budeme vytvářet časovou schránku. Co je časová schránka? Časová schránka je něco, co ukáže lidem v budoucnosti, jak jsme žili my. Jak? Dáme něco mimořádného do tohoto pouzdra a potom ho spolu pěkně zakopeme na zahradě. Vyroste to? Ne, Zuzko, setrvá to v zemi po dlouhá léta. Tak, co bychom měli dát dovnitř? Komiks. Velmi dobře, Pepo. Ne, hudbu. Velmi dobře, Zuzko. Hračku. Ne. Minci. Známky. Mrkev? Ty máš mrkvičku ráda, viď, Rebeko? Ano. Všechny tyhle věci jsou skvělé na znázornění našeho denního života. Paní Gazelo, jak bude budoucnost vypadat? Jak myslíš, že bude vypadat? Myslím, že v budoucnosti budu žít na Měsíci. A všichni moji kamarádi mě přiletí navštívit. A já poletím vesmírnou raketou. Teď nahrajeme zprávu pro lidi z budoucnosti. Pozdravte budoucnost. Ahoj budoucnosti. Všichni teď už nejspíš bydlíte na Měsíci. A jezdíte na prázdniny na Mars? A létáte kolem vesmírnými raketami. Úžasné. Je téměř čas jít domů a všichni rodiče již dorazili. Mami, tati, dělali jsme časovou schránku. A pan Pašík, jdete včas, abyste nám pomohl vykopat díru. Ale samozřejmě. Tatínek kope díru pro časovou schránku na školní zahradě. Tak. Můžeme to už vykopat? Haha, kde pak? Schránka se trvá v zemi dlouhá léta. Ale já nemůžu čekat tak dlouho. Pepo, ty jsi stejná jako tvůj tatínek, když byl malý. Opravdu? Ano, pamatuju si to, když jsem byla jeho učitelka. Vy jste učila mého tatínka? Ano, vyučovala jsem vaše maminky i tatínky, je to tak? Ano, paní Gazelo. Když byli vaši rodiče ještě malí, taky dělali časovou schránku. Ano, dělali. Zakopali jsme ji vedle malého stromku. Můžeme ji vykopat? Ano, myslím, že jsme ji zakopali přímo tady. Myslel jsem, že to byl mnohem menší strom. Vždyť to už je moc dávno a ten strom od té doby trochu vyrostl. Něco jsem tu našel. Naše stará časová schránka. Hurá! Už se nemůžu dočkat. Ustupte kousek, děti. Ano, paní Gazelo. Co pak to tu máme? Starý komiks. To byl můj oblíbený komiks. Plechová hračka. Moje oblíbená hračka. Hudba. Moje oblíbená nahrávka. A ještě jedna velmi stará mrkev. Ta je moje. Výborná volba, mami. A videonahrávku vašich maminek a tatínků, když byli malí. Kdo je to malé prasátko s brýlemi? To je pan Pašík. A to jsem já? Ahoj budoucnosti. Ty jsi měl tak pisklavý hlas. Teď už nejspíš bydlíte na Měsíci. Popleta malý tatínek. Dělání časových schránek je velká legrace a jejich nalezení je ještě lepší. Prasátko. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Prasátko.